Tak ahoj, Viktore. Já tě moc vítám v rozhovoru pro jazykový koutek a chtěla bych ti nejdřív dát slovo, jestli se představíš a hlavně, jestli nám řekneš, jak ses dostal k romštině a co děláš s romštinou. Ahoj, Lucko. Moc děkuji za pozvání do tvýho pořadu. Těšil jsem se na to. Já se jmenuji teda Viktor Elšík a působím na Ústavu obecné lingvistiky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. A ačkoliv teda nepůsobím na romistice, na Filozofické fakultě existuje i romistika. Není to samostatná katedra, je to seminář v rámci jiné katedry. Nepůsobím přímo tam, tak některé kurzy jsem pro ně učil a hlavně tou romštinou se zabývám profesně, to znamená z toho hlediska obecně lingvistického, jak jsem se k ní dostal. No, úplně první asi kontakt s romštinou jsem měl už na základní škole, kde jsem měl spolužáky, kteří byli Romové a mluvčí romštiny, takže nějaká první věta, kterou jsem zaslechl, byla Jacquere more, běž domů, týpku, jo, nebo něco takového, takhle by to šlo přeložit možná do češtiny. A tak nějak prostě zajímá mě ten jazyk, který jsem slyšel kolem sebe. Potom jsem začal studovat obecnou lingvistiku s bohemistikou a říkal jsem si, bylo by dobré mít nějaký jazyk, kde by člověk jako by se mohl stát v tom jazyce odborníkem, začít to zkoumat nějak hlouběji. Pokoušel jsem se o to s albánštinou, to nikam moc nespělo. A pak se otvírala, ne že by se otvírala přímo romistika jako poprvé, ale zrovna se otvíral ročník, tak jsem tam nastoupil a úplně mě to chytlo skrze kontakty s Romy. Jo. My jsme velmi brzo začali jezdit na Slovensko do romských komunit, takže vlastně od té doby mě ta romština nějak zajímá více. No a co mě na ní zajímá, tak v podstatě všechno. Jo. Je pár oblastí, které tolik ne. Zajímá mě její dokumentování a popisování. Chystám se napsat gramatiku jednoho dialektu, který je dosud nepopsaný. To už píšu nějakých 20 let a furt to ještě není u konce. Zajímá mě dialektologie, nářečí. Tam jsme měli docela jako velký projekt atlasu jedné nářeční skupiny romštiny tady z té naší středoevropské oblasti. Ten taky ještě není hotový. Zajímá mě jazykový kontakt, to znamená, jak je romština ovlivňována těmi majoritními jazyky, které Romové ovládají, protože Romové nikdy nemluví pouze romsky, ale mluví vždycky nějakým dalším jazykem či několika dalšími jazyky. Zajímá mě struktura romštiny, zajímá mě dějiny romštiny. Co mě moc nezajímá, jsou otázky ohledně standardizace romštiny. Jo? Jsem připraven na ně odpovědět, ale je to oblast, kterou si říkám, že by měli spíš jako dělat sami Romové. Jo? Je to oblast, kde by ti neromští lingvisté měli maximálně sloužit jako nějací konzultanti, ale ne se v tom přímo aktivně angažovat. To je můj názor a proto se v tom teda příliš neangažuji. Jasně, rozumím. Dobře, a mohl bys prosím tě popsat romštinu pro někoho, kdo o ní nikdy nic nečetl, nehledal si, prostě jenom ví, že ten jazyk tady existuje, tady s námi existuje, že jo? Takže jaká je romština, trošku sociolingvisticky, trošku typologicky, s čím je si blízká, příbuzná? Tak já začnu tou sociolingvistickou situací, a pak něco budu muset říct i k historii romštiny, abychom se dostali k vysvětlení té její příbuznosti. Tak co se týče počtu mluvčích, to je takový první základní údaj, který se většinou u jazyka uvádí, moc nevíme. Je to rozhodně několik milionů mluvčích. Minimum je asi 3-3,5 milionů, minimální odhad. Ty realistické odhady se blíží až 6 milionům mluvčích. Takže je to poměrně velký jazyk. Jo? Jako takhle velkých jazyků na světě moc není, že by měli miliony mluvčích. Ti mluvčí žijou v evropské diaspoře primárně. To znamená, žijí po celé Evropě, romštinu se mluví po celé Evropě nebo téměř po celé Evropě, ale i mimo ní. Později skrze migrace z Evropy se romština a Romové dostali i do Ameriky, do některých částí Afriky, do Střední Asie, na Blízký i Dálný východ a tak dále, ale primárně teda ta romština má, nebo nejvíce mluvčích romštiny žije v Evropě, ale v té diaspoře, to znamená, nenajdete nikde nějaké území, které by bylo romské, romský stát nebo romská oblast, romský region, jsou to prostě maximálně čtvrti obcí. Jo? Buď je to nějaká třeba osada u vesnice, nebo nějaká městská čtvrt, nebo ulička a tak dále. To znamená rozptýleně. Co je důležité říct, že romština je jazyk etnický v tom smyslu, že kdo mluví romsky, je v naprosté většině případě Rom.
těch lidí, kteří by se ten jazyk učili a Romové etničtí nebyli, neměli by nějakou tu romskou identitu, je strašně málo, že jo, to je pár lingvistů a občas nějaký, já nevím, učitel nebo farář nebo něco takového, ale je jich málo, takže v zásadě prostě skutečně mluvčí romštiny jsou Romové, ale co je důležité, neplatí to naopak. Zdaleka ne všichni Romové nebo lidé, kteří mají romskou identitu, ovládají romštinu. Ten jazyk je, který, jak už jsem říkal, jazykem diasporické menšiny, zároveň menšiny, která byla po většinu své historie nějak marginalizována, byla na okraji společnosti, často byla perzekována, že jo, a to se projevuje také, nebo má to výraz v té sociolingvistické situaci, je to donedávna jazyk, který je převážně orální. To znamená, používá se v ústní komunikaci. To zapisování romštiny, literární tvorba, publicistika v romštině a tak dále, to jsou otázky posledních pár desetiletí, maximálně století. Jo? Jako máme už nějaké rané doklady z 19. století, ale prostě v nějaké větší míře to je až otázka posledních pár desetiletí. A naprostá většina mluvčích romštiny tou romštinou vůbec nepíše, nepoužívají. Mají prostě jako skutečně orální jazyk uvnitř své komunity, etnický jazyk, takže prostě romsky se budou bavit doma se svojí rodinou, s přáteli v té vesnici, možná když potkají nějaké Romy z té oblasti nebo i vzdálenější Romy, ale rozhodně ho nebudou používat v žádném jiném kontextu. V tom jiném kontextu budou používat ten jazyk majoritní. No, takže tady vlastně máme vztah, kterému se někdy říká diglosie. No, pro ty interní domény používáme romštinu a pro cokoliv jiného používáme nějaký jazyk majoritní. Důsledkem toho, že je to takový diasporický menšinový jazyk, je taky to, že má obrovskou nářeční variabilitu. Tomu se asi ještě dostaneme v nějaké další otázce možná. A dalším důsledkem téhle situace je, že romština je do velké míry ovlivněna těma majoritními jazyky. Jako do velmi zásadní míry, nejenom v oblasti slovní zásoby, ale i v oblasti výslovnosti, gramatiky a tak dále. Pak bych ještě chtěl říct, už jsem zmínil to, že ne všichni Romové ovládají romštinu, no to je v důsledku takzvané jazykové směny a někde k tomu došlo už před mnoha desetiletími či staletími. Jo. Takže například tradičně třeba španělští Romové, kteří žijou tradičně ve Španělsku, už několik set let prostě romštinu neovládají. Nebo třeba v Británii je podobná situace, teda nepočítám pozdější migranty nedávné, zcela nedávné z ostatních evropských zemí. Nebo v Maďarsku, tam už prostě ta romština přežívá pouze v některých lokalitách. Takže k té jazykové změně dochází někde už stovky let, nebo někde k ní došlo už před mnoha sty lety, někde před pár generacemi, někde k ní dochází právě teď a je to velmi, velmi různé. Jo, opravdu třeba máte jednu vesnici, kde se romsky učí ještě děti a o vesnici vedle už ani 90-leté babičky nerozumějí základním slovům, jo, romky. Jo, takže ta situace je opravdu, opravdu jako divoce různá. A někdy teda tím výsledkem je, že ti Romové začnou mluvit tím majoritním jazykem, takže máme, já nevím, Romy, kteří ovládají pouze češtinu, ale romštinu už neovládají například. A někdy se mluví takzvanými pararomštinami. Nevím, jestli je na to čas, je to docela zajímavá věc. Já bych to určitě. Jo. To je to hlavně teda v některých zemích západní Evropy, nejlíp asi zdokumentovaná je takzvaná anglická pararomština, angloromština. A to je vlastně varieta, která má anglickou gramatiku, anglickou výslovnost, ale je tam strašně moc slovíček z romského původu. Jo, a ti lidé teda mluví běžně anglicky, ale když chtějí, aby jim nebylo rozuměno, nebo když chtějí vyjádřit třeba nějakou jako etnickou solidaritu, všechno to jsou Romové, tak začnou vkládat tam strašně velké množství těch slovíček. To znamená, oni se musí učit i ta slovíčka a mají třeba někteří mluví až, já nevím, nebo znají až 1000 těch slovíček toho romského původu. Běžně nepoužívají, ale v nějakých kontextech je tam vkládají. Ale v podstatě už jde o varietu angličtiny. Jo? Takový jakoby romský etnolekt angličtiny s mnoha romskými slovy. To jsem se chtěla zeptat, protože to je asi obecně známý pojem, ten romský etnolekt češtiny. Hmm. Takže vlastně do jaké míry to s tou pararomštinou, o které mluvíš, koresponduje? No, u té paradomštiny tam je právě zvláštní, že tam je obrovské množství toho romského lexika. U toho etnolektu třeba, u těch českých etnolektů, pardon, u romských etnolektů češtiny tomu tak není. Tam samozřejmě jsou také nějaká slovíčka z romštiny, ale není tomu tak, že by se ten mluvčí rozhodl a mluvil vlastně, používal, pořekl větu, kde je celá gramatika česká a celá slovní zásoba romská. To se u nás nevyskytuje, když to v té Anglii ano, jo, tam můžete prostě říct větu, která vlastně neobsahuje jediné anglické slovo, všechna ta slova jsou romského původu, ale ta gramatika zůstává anglická. Mm-hmm. Takže to v té naší etnolek nemá, no. Mm-hmm. No, tak to by bylo k té sociolingvistické situaci.
Potom k té historii a k té příbuznosti romštiny, tak je to, to se možná ví, nebo já nevím, je to jazyk indoárijský, neboli jeho nejbližší příbuzné jsou indoárijské jazyky, kterými se většinou mluví na indickém subkontinentě v Indii, Pákistánu, Bangladeši a podobně. A asi nejbližším z těch velkých známých indoárijských jazyků romštině strukturou je hindština nebo nějaké variety hindštiny. Že můžeme předpokládat, že ti mluvčí pocházejí tady někde z té oblasti, kde se mluví dneska hindsky, někde z té centrální oblasti Indie. Existují hypotézy o tom, že možná žili někde v podhůří Himalájí na severu té plošiny hindské, jo, protože jsou tam nějaké podobnosti s těmi jazyky takzvanými pahárskými Indii. No a protože ta indoárijská skupina jazyků, kam patří ta romština, hindština, bengalština, panžábština a další, je součástí indoevropské jazykové rodiny, tak vlastně platí, že romština je příbuzná češtině. Je příbuzná češtině, byť velmi vzdáleně, je příbuzná angličtině, je příbuzná řečtině a tak dále. Máme i pár slov, já jsem si tady pár jich vypsal, která mají stejnou etymologii v češtině a v romštině a někdy jsou si i dost podobná, někdy méně. Tak třeba maso se romsky řekne mas. Jo, není to přejímka z češtiny, je to skutečně slovo, které se nezávisle vyvinulo do češtiny z praindoevropského nějakého kořené a nezávislé potom také do romštiny, nebo šel, což znamená sto. To sice nezní moc podobně, ale má to úplně stejnou etymologii, stejný praslovo, praindoevropský, nebo ještě jedno jak, znamená oko. Jak a oko, tam je to trošku i slyšet, že jo? Jak oko, no. Takže je to jazyk příbuzný, byť teda vzdáleně příbuzný. Co se týče té historie, tak vzhledem k tomu, že to je teda jazyk indoárijský, tak je jasné, že ti mluvčí museli žít někde původně, nebo ty předci současných Romů museli žít někde na území té Indie. A je otázka, kdy odešli, jo? Kdy teda došlo k té migraci těch předků současných Romů. Existují velmi různé datace a já se teda kloním spolu s dalšími autory k dataci někdy v druhé polovině prvního tisíciletí našeho letopočtu. Takže vlastně ne tak dávno, jo? To je nějakých kolik? 1200, 1300 let, někdy kolem roku 600, 700 našeho letopočtu pravděpodobně k té migraci mohlo dojít. Nebudu vysvětlovat, proč si to myslíme, jo? Nějak to souvisí s vývojem v těch indických jazycích a tak dále. A těch migrací některých skupin mluvčích indoárijských jazyků mimo Indii bylo více. A někdy se to plete, jsou to takzvané domské jazyky. Máme třeba jazyk na Blízkém východě, já nevím, v Izraeli, v Palestině, na Sýrii, v Libanu a podobně, který se jmenuje domština nebo taky domárština. A někdy je označován jako asijská nebo blízkovýchodní romština, ale to není skutečná romština. Jo? Je to jazyk nějaké jiné migrační vlny mluvčích indických indoarijských jazyků mimo Indii, ke které došlo pravděpodobně v jiné době a vlastně s romštinou nemá jako specificky nic moc společného. Jedině, co má společné, je to etnonymum. Dom, rom, lom, to jsou všechno příbuzná etnonyma, že ti lidé pocházeli z nějakých podobných sociálních skupin v té Indii. Takže je potřeba tu romštinu od těchto dalších jazyků rozlišovat. Ano? Kde můžu ti skočit do řeči, mají Romové nějaké legendy o svém příchodu nebo o těch cestách? Je to něco, co je nějak v té orální historii zaznamenáno? Ne. Jsou nějaké starší záznamy o tomhle ze středověku, ale většinou to byly prostě spíš, jako bych řekl, fiktivní mytologie kolem toho. Ne, ta historická paměť v romské kultuře je vlastně poměrně krátká. Jo? Nejsou tam na to nějaké speciální žánry, v kterých bych se udržoval třeba genealogie nebo něco takového. Takže určitě dneska neexistuje žádná skupina Romů, která by si udržela povědomí o indickém původu. Kdo vám to bude říkat, ten už to ví z akademických publikací, potom, co to bylo zjištěno, potom, co to bylo zjištěno vlastně hlavně lingvistickým výzkumem koncem 18. a začátkem 19. století. Jo, takže tahle paměť o tom určitě neexistuje. Já jezdím do jedné vesnice na jihozápadním, mimo jiné teda, na jihozápadním Slovensku, kde žijou maďarští Romové od nepaměti. Jo, a oni ani tam jakoby není hypotéza ani o tom, jak se tam dostali. Prostě my jsme tu odjakživa. My tu žijeme s těmi Maďary odjakživa. Jo, a stejně tak ty místní Maďaři také nemají o tom žádnou jakoby hypotézu. Až na to, co se později člověk dozví z publikací, z televize a podobně. No, takže tahle paměť prostě tam není. Rozhodně ne o tom indickém původu, to určitě ne. No, docela zajímavá věc, která se moc neví, možná to zmíním, je, že pravděpodobně ti předkové Romů
původně nebyli mluvčí indoarijských jazyků v té Indii. Pravděpodobně to byli mluvčí těch jazyků, které tam byly původní, konkrétně jazyků mundských, což jsou jazyky, které jsou příbuzné vzdáleně třeba vietnamštině. Jo? To je docela jako zajímavá věc. A k té jazykové směně od těch mundských jazyků k nějaké indoarijské varietě došlo pravděpodobně až po přelomu našeho letopočtu, to znamená až po narození Krista. Jo? To znamená vlastně docela pozdě. No, ale v tu dobu, kdy se vydali, kdy migrovali mimo Indii, tak už mluvili indoarijským jazykem. Pak museli projít, to poznáme z přejímek, z výpůjček lexikálních, museli projít přes území, kde se mluvilo nějakými iránskými jazyky, střední perštinou, možná kurdštinou. Máme nějaké přejímky, asi 70 přejímek z iránských jazyků, asi 50 z arménštiny. Ty se tam mohly dostat někde na území východní Anatolie, to znamená vlastně dnešní území Turecka. A pak je tam, a to už možná předjímám jednu tvou otázku, kterou jsi mi poslala předem, pak je tam docela velké množství přejímek z řečtiny. A jak k tomu došlo? No, tak Romové putovali, až se dostali na řecké jazykové území, na území Byzantské říše. Mohlo to být vlastně docela nedlouho po tom, co byli v kontaktu s těmi iránskými jazyky a arménštinou. A tam žili minimálně 3 staletí předtím, než zase pod tlakem Ospanů ta Byzantská říše začala kolabovat a než se skupiny Romů vydali a začaly migrovat v různých časech, různými směry po celé Evropě. Takže ne, že by tam žili na jednom místě, usazeně to jistě ne, jistě byli kočovní, itinerantní ještě v té době a bylo jich dost, ale museli tvořit poměrně jako homogenní komunitu, protože všechny dialekty romštiny současné sdílejí ty řecké vlivy. Jo, jsou to podobná slova, podobné gramatické vlivy. Je to spoustu různých přípon, přepon a tak dále, nebo hlavně přípon, gramatika, nejsou to jenom slovíčka. To znamená, my musíme předpokládat, že Romové v té době byli v té řečtině plně bilingvní, podobně jako jsou dneska plně bilingvní v těch jiných kontaktních jazycích, ovládali jako velmi dobře. A to znamená, že těch vlastně nelze říct, kolik těch helenismů v té době v romštině bylo. Dneska, když to rekonstruujeme z dialektů, které už nejsou v kontaktu s řečtinou, tak se celkem napočítáme asi 300 slov. 300 řeckých slov, 300 helenismů, ale když se podíváme na konkrétní jednu varietu, jo, já třeba jezdím do té vesnice na tom jihozápadním Slovensku, tak tam už těch helenismů je jenom 35, jo, že zůstávají, jakoby, ten jejich počet je redukován a to tak, že prostě jsou nahrazovány s maďarskými přejímkami a tak dále a tak dále. A můžu se teda zeptat, jak konkrétně v téhle vesnici, o které mluvíš, vypadají třeba ty číslovky, protože to je něco, co uhodí do očí hned jako na první pohled, že teda v romštině, nebo respektive v té slovenské romštině, kterou mluví naši Romové, tak pokud se nepletu, tak 7, 8, 9 jsou číslovky Efta, Ochto, Enya, přejaté z řečtiny, takže je třeba něco tohle, co se udrželo i v té vesnici, kam jezdíš? To se udrželo, ano, to se udrželo ve většině vlastně variet romštiny Efta, Ochto, Enya, tam my máme teda Ochto, místo Ochto, jo, někde Ochto, Efta, Ochto, Enya, v té vesnice, kam jezdím, to je z řečtiny. Pak následuje indoarijské 10, jo, pak tvoříme skládání 11 a tak dále. 20 je indoarijských, to znamená původních, ale 30 už je taky řeckých, trianda, jo, to je z řečtiny. Takže tyhle číslovky se udržely. Někde to zaniklo a to proto, že v některých dialektech a varietách romštiny vlastně ty původní romské číslovky, a teď míním včetně těch řeckých přejímek, ty staré jakoby číslovky, jsou zachovány třeba jenom do 4. Jo. Jsou lokality, kde Romové budou počítat jak dojít ten štár, 1, 2, 3, 4 a potom už 5, 6, 7, 8 a tak dále, jo, slovensky třeba. A to i staří, to znamená, není to změna, která nutně probíhá až v současnosti. Je to velmi různé, někde prostě v některých varietách Romové romsky počítají, vám řeknou takhle na vás vrchlý číslo 1968, jo, a v jiných varietách prostě opravdu do 3, do 4, často do 20, většinou ta hranice je někde po té 20, 30 a pak už následují číslovky z toho většinového jazyka. Prosím tě, já náš rozhovor zase stočím trošku jinam. Ano. Chtěla bych se tě zeptat na to vlastně, jaký je ten stereotyp Romů o romštině, o sobě samých, ale primárně mě zajímá ten jazyk. To znamená, jak Romové uvažují o svém jazyce, co jsou takové ty, jako to, co se předává z generace na generaci, prostě romština je, či tečky. No, tak tady
Přemýšlel jsem o tom, přemýšlel a musím začít následující větou. Je to opravdu velmi, velmi různé. Musíme vzít úvahu, že Romové nejsou rozhodně jednotní, jejich kultura je velmi, velmi různá. Jo? To už plyne i z toho, že spousta Romů třeba romsky vůbec nemluví, jo? Že spousta Romů žije integrovaně, zcela integrovaně, asimilovaně, a to i po té jazykové stránce. A naopak jsou skupiny, které jsou velmi odlišné, které se velmi jakoby snaží diferencovat od toho většinového obyvatelstva, a to i v oblasti toho jazyka. Takže ty jazykové ideologie a ty představy o tom vlastním jazyce jsou velmi, velmi různé. Od toho, že to je přece, já nevím, to je znak naší etnické identity, tak kdo neumí romsky, není Rom. Jo? To je jedna možná jazyková ideologie, ale potom zase někde tomu tak není. Někde prostě vám řeknou, no, romštinu nepotřebuješ k tomu, aby si byl Rom. Romem zůstaneš i tak. A potom teda tím pádem není potřeba tu romštinu ani předávat dětem, protože není znakem té etnické identity u jiné skupiny. Někdo vám řekne, romština je skvělá a užitečná, protože se s ní domluvíš na celém světě, protože všichni Romové si nějak rozumí, což úplně není pravda. Jinde vám řeknou, romština je ti úplně na nic. Jo? Prostě přijmou tu stigmatizaci té své vlastní etnické kategorie a přenesou ji i na ten jazyk. A nebo prostě, nebo dojde k úvaze takové, že se jako ekonomicky to není výhodný ten jazyk. K čemu vám je? Jo? Potřebuješ umět majoritní jazyk slovenštinu ve škole, aby si dostal dobrou práci, potřebuješ umět majoritní jazyk, k čemu ti bude ten menšinový. Takže ty postoje jsou velmi různé, často podle kontextu u jednoho člověka, ale i mezi skupinami jsou obrovské rozdíly. Já bych řekl, že tam, kde se ta romština udržuje, kde se jí děti učí, tak tam ta ideologie je spíš jako nakloněná té romštině, jo, je to prostě náš jazyk a kdo nemluví romsky, není Rom. Tam, kde ta romština zaniká, tak to jde ruku v ruce s tou ideologií, že vlastně není tím podstatným markrem. Všichni vědí, že romština je uvozovkách zaplavena přejímkami. Jo, to vidí všichni, protože jsou bilingvní v těch jazycích, odkud ty přejímky pocházejí. Takže, ale přesto se občas operuje s čistotou jazyka, jakožto zase takovým nějakým dalším ideologickým momentem. Třeba u nás existuje mezi většinou Romů představa o tom, že olaština, což je jedna taková jakoby, jedna varieta romštiny, je čistější a v nějakém smyslu lepší než ty ostatní romštiny. Ale to plyne v zásadě hlavně z toho, že ti mluvčí, kteří nejsou olaši a i ti samotní olaši, často nepoznají, že tam jsou nějaké přejímky starší z rumunštiny. Pro ně to třeba přejímky nejsou. Jo? Takže dneska třeba, já nevím, mezi Romy, u kterých ty rumunizmy nebyly, mezi těmi neolašskými Romy, se občas začne používat slovíčko luma pro svět, protože je to považováno za staré, pěkné romské slovo, ale přitom je to přejímka z rumunštiny. Jo? Což ale ti mluvčí už neidentifikují, protože rumunsky neumějí. Takže nějaká puristická ideologie tam občas je, zase ne do velké míry, nebrání to tomu, aby během generace přibylo do toho jazyka spoustu dalších přejímek z toho současného kontaktního jazyka. Není to moc sankcionováno, abych to řekl odborně. To znamená, když babička říká pátek parašťů, jo, což je z řečtiny, a syn, vnuk už říká pinteko z maďarštiny, tak ta babička se mu nesměje. To je prostě normální, že vnuk bude mít víc hungarismu, když je mezi Maďary. Jo, takže velmi jakoby protichůdné ideologie podle kontextu a tak dále. Rozumím, ale ty jsi teď před chvílí sám narazil na moji další otázku, což je ta vzájemná srozumitelnost těch variant, protože vlastně před chvilkou říkal, že i mezi Romy, nebo aspoň někde, je rozšířen ten stereotyp, že ta romština je vzájemně srozumitelná, takže jak to ve skutečnosti je a s kým vším si naši Romové rozumí a s kým si naopak nerozumí? Tak, oni už, ani ty naši Romové si nerozumí mezi sebou. Jo, takže já třeba, jak jezdím do té vesnice, začnu z té lokální úrovně, tak v té vesničce na tom jeho západním Slovensku žijou dvě skupiny Romů, olaští Romové a maďarští Romové. Maďarští Romové těm olašským Romům nerozumí. Nerozumí jim a mám to odzkoušeno. Občas jsou schopni říct, a tohle je olašské slovo, ale třeba ani nevědí, jaký je jeho význam. Jo. To porozumění je jako velmi, velmi základní a kdyby se ocitli v situaci, kdyby žádný jiný společný jazyk neměli, tak se asi nějak postupně akomodují a domluví. Nějaká slovní zásoba jako sdílená je, ale je strašně málo. Rozhodně prostě nerozumí běžnému projevu, tak jako bychom, já nevím, my nerozuměli projevu, bych řekl třeba Dána, jo, nebo to je možná příliš vzdálené, ale tak řekněme Bulhara, asi bychom na první poslech všemu nerozuměli, že? Nebo já myslím, že ta rozlišnost je ještě větší. A to jsme v rámci jedné vesnice. Jo, takže
Rozhodně si nerozumí finský rom s bulharským romem. Rozhodně ne. To by se museli opravdu dlouho sedět, najít těch pár slovíček, které sdílejí, a zcela jistě by nejdříve přešli buď do angličtiny nebo do nějakého majoritního jazyka, nebo případně do nějaké variety romštiny, kterou by oni navíc ovládali. Často jsou Romové bidialektní, jo? Zvlášť takový ti, co cestují, jezdí na konference, no tak se prostě naučí nějakou romštinu prestižní, většinou to bývá nějaká olašská varieta, tou si třeba jako mohou mezi sebou domluvit. Jo? A v těch Selicích, teď jsem řekl jméno té vesnice, tam je to jenom jednostranné, ti maďarští těm olešským nerozumějí, ale ti olešští těm maďarským jo, protože se ten jazyk učí od malička, protože jich je méně. Že oni jsou vlastně donuceni k tomu se ho naučit. No, já mám tady pár příkladů k té srozumitelnosti, jo, aby to bylo jasné. Tak třeba jenom na území Slovenska, jak se řekne stůl, skamint, kafidy, mesáli. To je jako naprosto jako základní slovíčko, že jo? A máme minimálně tyhle, a ještě astala, ostol a přejímky, máme minimálně tyhle tři slova, která jsou velmi různá. Nebo tady mám větu. Všechny moje děti jsou ještě malé. Tak ve východoslovenské romštině. Závode míre čávore hin mektikne. V jedné variétě finské romštiny. Sáry mokenty áhena panna peska. A v jedné variétě bulharské romštiny, ovlivněné turečtinou. Epci me churdet háči kone. Jo, ještě jednou to přečtu. Savodem jde čavorehen mek cikne, sárem okenty ahena panna peska, epcime churde tháči kone. Jako najdeme tam nějaké společné prvky, ale je tam hodně přejímek z finštiny, turečtiny, jiných jazyků. Určitě prostě, a to je základní věta, jo? Poměrně základní význam, že jo. Děti, malé a tak dále. Takže určitě prostě nelze říct, že by si všechny romštiny byly srozumitelné. To ne. Dokonce se to někdy modeluje tak, že vlastně jde o skupinu blízce příbuzných jazyků. Jo? Něco třeba na úrovni, já nevím, germánských jazyků nebo slovanských jazyků. Že teda by nešlo o romské dialekty vyvinuté z praromštiny, ale že by šlo o různé romské jazyky. No? Ale proti tomu asi existuje odpor teda ze strany aktivistů, kteří tu etnickou identitu mají jednotnou. Jo? Takže raději se mluví tady z toho důvodu o dialektech. Byť jsou hodně, hodně odlišné. Prosím tě, ještě mě napadá do naší romštiny vlastně, odkud se čerpá ta nejnovější slovní zásoba, takový ty věci kolem, nevím, internetu, Instagramu, YouTube, jako je vlastně, dostávají se tímhle způsobem třeba i ty anglicizmy do romštiny, asi jo, viď? No, určitě, určitě. No, tak je to vždycky podle toho prostředí. Já, když se řekne naše romština, já mám trošku mentální problém přenést se ze Slovenska do Česka, jo, protože vlastně většinou těch svých výzkumů se dělá na Slovensku. Když ten Rom žije v maďarském prostředí, tak tím hlavním zdrojovým jazykem je maďarština, ve slovenském slovenština, v českém čeština a skrze ní se tam dostávají ty internacionalizmy. Občas je snaha vytvářet nějaké neologizmy. Většinou je to snaha na úrovni, řekl bych, aktivismu, případně žurnalistických textů. Jo? Někteří autoři romsky píšící nechtějí tam prostě mít ty internacionalizmy, tak vytvářejí neologizmy, které se občas trošičku chytnou. Takže já nevím, pro slovo mezinárodní, buď se používá internacionálno nebo mezinárodno, a nebo se vytvoří nějaký neologismus maškart hemutno, jo? Jakoby mezizemský, je tam nějaké kalkování a tak dále. Ale ve skutečnosti tohle zná prostě pár desítek lidí. Asi by tomu jako hodně Romů rozumělo, ale aktivně to používají jenom ti lidé, kteří s tím jazykem nějak jako pracují v těch veřejných doménách. No. Ty neologizmy interní bývaly dřív, takže třeba na Kysucích, což je na severozápadě Slovenska, tam byl takový jako zajímavý konzervativní dialekt, kde ti mluvčí se snažili ty nové věci pojmenovávat romsky. Takže třeba rádio se neřeklo rádios, jako všude jinde, ale použilo se slovo bašadi nebo bašado, což znamenalo něco jako hrající nebo zahraný a tak dále. Ale to už je dneska, aspoň teda v té naší romštině, docela minoritní záležitost. Tohle víc funguje v jiných dialektech romštiny, mimo to naše středoevropské území, ale v té naší romštině moc ne. Takže přejímá se a jenom v kontextu toho veřejného využití jazyka tam přicházejí do hry nějaké jakoby puristické ideologie a je tam snaha teda nepřejímat tolik a třeba to překládat nějak. Prosím tě, a celkově bys řekl, nejenom u nás, ale jako i ve zbytku Evropy, jak si ta romština aktuálně stojí? Jakoby je na vzestupu, je spíš, jako, spíš upadá, nebo jak to vypadá s romštinou? Já vím, že ten aktivismus ze strany Romů samotných je docela velký, ale tak je to jenom můj laický názor, že mně prostě připadá, že ten jazyk je na vzestupu.
Tak pletu se, nebo jak to je? No, tak tady bych asi potřebovala vědět, co se míní tím vzestupem, nebo na který aspekt toho vzestupu či pádu se dívat. Tak jestli jde o to, jestli ten jazyk přežije, tak to závisí na tom, jestli se ho učí děti. A tady se teda obávám, že ta budoucnost mnoha a mnoha romských variet je velmi temná. My jsme, když jsme dělali výzkum na atlase romských nářečí, těch našich, tak jsme velmi často mluvili skutečně s posledními mluvčími toho daného dialektu. A to ne jenom třeba lokální variety, ale třeba jediného dialektu v nějakém širší oblasti, jo, v kraji nebo okrese nebo něco takového. Že spousta těch variet romštiny už zanikla, spousta jich velmi brzo zanikne. Ale zase na druhou stranu jsou některé dialekty romštiny, které jistě přežijou další aspoň 100 let, ne-li později. Jsou variety, které se dětem předávají. Takže tady bych řekl, je to různé. Jo? Kalderaština bude žít za 100 let 100%, nějaká varieta východoslovenské romštiny asi taky, ale jiné variety prostě zaniknou a nic po nich nezbyde. Co se týče toho rozšiřování domén, používání romštiny, tak tam je rozhodně na vzestupu. Tam je rozhodně na vzestupu, protože tento východisko bylo, romština se používá pouze doma ústně. Takže vlastně to rozšiřování těch domén je jakoby na snadě, že jo? Takže pojďme ji používat možná časem ve školství, no nevím, ale už se teďko vyšla třeba hezká učebnice na Slovensku, jo? Která používá romštinu bilingvní. Pojďme ji používat v administrativě, no má to zatím takový, řekl bych, dost jako symbolický význam, ale například sčítací archy byly k dispozici nebo bývají k dispozici i v romštině, jo? Takže i nějakou jako administrativní užití má. Pojďme ji prostě používat v těch veřejných doménách, pojďme tvořit romsky. To je, myslím, asi ta největší doména pro využití romštiny, literární tvorba, která začíná být publikována. No. Pořád je to takový jakoby slabý proud, ale jak bych řekl, že zesiluje. Jedno nebezpečí tu vidím a to je, že to bude pouze využití hlavně v té oblasti administrativní, takové jakoby emblematické, jak se říká. No, pojďme ukázat, že tu máme ten menšinový jazyk, takže samozřejmě ty sčítací lístky musíme vytisknout romsky, že tady ta romština je, ale to je taková symbolická, emblematická podpora, která nemá s tou reálnou podporou užívání romštiny nic moc společného. No, takže toho se trošku bojím, jo, že tu budeme mít taková jakoby, takové úlitby. Tady bude nápis v romštině, tady bude například na Slovensku, jo, názvy obcí, kde žije víc než 20% Romů, kteří se k tomu přihlásili, musí být v romštině, ale oni to dali i do vesnic, kde Romové romsky nemluví, kde mluví všichni Romové maďarsky, jo, a navíc nikde se neobjevil romský nápis pro té obce. Prostě byly tam vždycky nápisy slovenské, které měly ale svoji vlastní tabulku, jakože to je romsky. To znamená vyloženě takový jakoby fiktivní užívání té romštiny. Toho se trochu bojím, jo? Že tu bude snaha to jako sformalizovat. Ale jinak vlk nažral, jako se zůstala celá. Přesně tak, no. Rozumím. A prosím tě, směřuji ke poslední otázce. Mě by zajímalo, jak je vlastně na tom ten zápis romštiny v různých zemích, protože vím, že dlouho to bylo tak, nebo když tak mě oprav, že vlastně v různých zemích samozřejmě čerpali z té tradice zápisů těch majoritních jazyků, aby to samozřejmě bylo srozumitelné, nebo nevím, jaké tam jsou všechny důvody. A vlastně je tam nějaká vůle k nějakému jednotnému zápisu, probíhá takový proces, nebo je to úplná utopie a tu otázku tady úplně jako vařím z vody? Tak možná zase je potřeba rozlišit na jedné straně zápis a na druhé straně vznik nějakého standardu nebo nějaké kodifikace. Jo? Tak co se týče toho zápisu, máš naprostou pravdu v tom, že většinou ten zápis vznikl nějak spontánně a tím pádem v souladu s tím, jak se zapisuje ten majoritní jazyk. Většinou to písmo odpovídá písmu toho místního většinového národa, jo? Takže v Rusku prostě se používá cyrilice a u nás se používá latinka a dost často i ta ortografie nějak odráží zvyklosti toho, ten pravopis samotný zvyklosti toho majoritního jazyka, takže já nevím, č v německém kontextu se píše prostě tsch, jo, když to v našem jako s háčkem a tak dále. Občas to nesedí, třeba v Makedonii se pro romštinu používá latinka, byť je teda makedonština zapisována, myslím, primárně cyrilicí, pokud se nepletu, že jo? Jo. No. Zajímavý. Takže občas jsou tam jakoby nějaké nesoulady, ale jednotný zápis existuje na úrovni akademie, na úrovni vědecké obce. Existuje takzvaná akademická transkripce romštiny, která je mimochodem dosti podobná
tomu, jak by romština byla přepisována česky. Jo, má například ty háčky a tak dále a tak dále, takže pro české oko je jako velmi vlastně jako přívětivá ta akademická transkripce. A ta akademická transkripce sama dosti ovlivňuje i ty zvyklosti v těch vznikajících regionálních standardech. Někdy na ně má vliv. Jo? Takže to, co se dost často jako dostane i do nějakých regionálních standardů. Ty regionální standardy jsou podle mě jediné, které mají nějakou budoucnost. To znamená nějaká spisovná romština, založená v nějaké oblasti typu státu nebo části státu, ale ten standard celoromský, panromský, jednotný podle mě jako šanci nemá. Ty romštiny jsou natolik odlišné, mluvčí by ten jednotný standard nepřijímali. Byl tu jeden pokus o jednotný zápis a standardizaci panromskou romštiny, který teda je pojen s jménem provencálského lingvisty Marcela Kurtiádeho, který nedávno zemřel. On působil hlavně v Albánii a na Balkáně. A ten vytvořil takzvanou mezinárodní romskou abecedu, která dokonce byla schválená nějakým kongresem International Roman Union ve Varšavě v roce 1990. Ale to schválilo nějakých 5-6 účastníků té komise, tady toho, jo, prostě, a v podstatě to nenalezlo jako praktickou odezvu. Ve všech učebnicích se to uvádí, nebo prostě napíše se, existuje i ta mezinárodní abeceda, ale on to nikdo moc nepoužívá. S výjimkou Rumunska, kde prostě jeden člověk, který je zastánce tady tohohle z toho zápisu, má vysoké postavení v té administrativě, takže to je taková jakoby náhoda spíše. No a nepoužívá se to proto, protože ta abeceda mimo jiné používá takové exotizující grafémy, jo, takové různé značky, které ani nejsou na klávesnicích, takže trošičku tu romštinu jako exotizuje. Nechytlo se to, málo kdo s tím píše. Když s tím někdo píše, tak bude pocházet z Rumunska, jo. No. Jinak teda většinou opravdu ty regionální standardy mají nějakou reálnu. Rozumím. Viktore, děkuji moc. Mě by zajímalo, jestli takhle na závěr je něco, co máš pocit, že jsme měli říct a o romštině neřekli, co by mělo zaznít a nezaznělo. Je tam něco takového? No ne, nevěnovali jsme se její struktuře, ale to je taková, tady bych se rozkecal asi na hrozně dlouho, no. Jak vlastně tak aspoň vypadá, trošku, pojď. No, tak rád, no. Já jsem se tady trošičku vypsal, abych řekl jen ty nejdůležitější věci. Ona strukturně, ta romština je vlastně docela podobná těm jazykům kontaktním, jo, takže turecká romština bude dost podobná turečtině z gramatického hlediska, česká češtině, finská finštině. V oblasti hláskosloví ale docela vyniká jedna věc a to jsou distinktivní, jak se to řekne česky, aspiráty, přídechové hlásky, nebo teď nevím ten český termín, jo. Takže já nevím, třeba je rozdíl mezi ker a ker, nebo čor a čor. Jo. To je něco, co v evropských jazycích není. Jo. Ne, že by neexistovala aspirace, ale není distinktivní. Takže to je taková věc, kterou si romština docela jako udržuje. Co se týče morfologie, tak je to takový mix té takzvané aglutinace a flexe. Nepůjdu asi do detailů, jo. Můžu to vysvětlit, pokud bude zájem, ale má většinou používá přípony a předpony, hlavně teda přípony. Syntax je dost ovlivněná evropskými jazyky, hlavně tou řečtinou, s kterou byla dlouho v kontaktu, takže má třeba určitý člen, což je něco, co v indických jazycích jiných nenajdeme, ale romština to má. No a další věci jsou ovlivněny hlavně tím kontaktem, jo? Takže jsou, já nevím, jsou romské dialekty, které mají předložky, jsou ty, které mají záložky. Jsou romské dialekty, které mají neurčitek, infinitiv, jsou takové, které nemají, jo? Podle toho kontaktního jazyka často. No a v oblasti slovní zásoby je tam hodně přejímek, opravdu hodně. Já třeba v té vesnici zkoumám tu maďarskou romštinu, to je v nějaké relativně základní slovní zásobě třeba až 70% hungarismu. Jo, hodně, hodně, hodně slov z maďarštiny. No a docela zajímavé jsou takové věci jako lexikalizace významů, které třeba nejsou lexikalizovány v jiných jazycích, takže docela velkou roli třeba hraje ta etnická distinkce mezi tím být Romem a nebýt Romem, neboli být gádžem. Takže máme třeba slovo pro dívku, a musíme rozlišit, jestli je to dívka romská, nebo to není dívka romská, jo? Což není úplně běžné. No a tady bych mohl mluvit asi déle, tak ale nechci zdržovat, nebo pokud máš nějakou konkrétní otázku ještě. Ne, já jenom ještě si uvědomuji, že jsme si připravili tu mapu, kterou jsme neukázali. No jo, ukážu mapu těch romských dialektů. Ono se mi často lidé ptají, kolik je romských dialektů, na to úplně odpovědět nejde, ale tohle jsou takové jakoby takové makroskupiny dialektů romštiny. Některé už zanikly. Takže třeba ta
Iberská už je zaniklá, z ní už zůstává jenom pararomština. Britská už je zaniklá, ta zanikla někdy v první polovině 20. století. Pak tu máme sindskou skupinu, ta má jádro v té německé jazykové oblasti, ta je hodně odlišná, ta by určitě naši Romové nerozuměli. Skandinávská skupina přežívá jenom ve finské romštině a tak dále a tak dále. Vidíte, že ta diverzita je největší v té jihovýchodní a střední Evropě. Tam je těch skupin nejvíce. Ale to ještě neznamená, že v rámci té skupiny ty dialekty jsou si nějaké opravdu hodně podobné mezi sebou. Jo, jako ta srozumitelnost je vyšší, ale třeba ne jako úplná. No. Rozumím. A u nás na našem území teda tradičně, když budeme mluvit o České republice, tak tradičně v pohraničí žili Sintové, ti mluvili sinsky, ale dneska, jestli mluví sinsky pár jednotlivců, buď se odstěhovali, tak většina byla zavražděná během druhé světové války, ti, co nebyli zavražděni, emigrovali do Německa, pár rodin tu zůstává, navíc ta sinština je tajný jazyk, takže my vlastně jako nevíme o tom, jestli vůbec přežívá nebo ne. Pak teda na našem území se mluví takzvanou romštinou severocentrální, kterou se mluví i na většině území Slovenska a okolních zemí. To mluví i Romové, kteří přišli po druhé světové válce ze Slovenska, těch je u nás většina. No a pak ještě existuje romština jihocentrální, to zase romština, která byla reprezentována na jižním Slovensku, také někteří ti mluvčí migrovali do Česka po druhé světové válce, a vlašská. Tu tady mám v nějaké původní distribuci v rumunských královstvích, ale ti vlaští Romové žijí na celém světě, všude, ve všech zemích v podstatě, včetně Islandu třeba. Jo. A ty také žijou i v České republice. Jedna podskupina těch vlašských Romů. Takže tady máme více těch nářečních skupin reprezentovaných, ale nejběžněji se asi teda Čech nebo obyvatel Česka setká s romštinou severocentrální a konkrétně s nějakou varietou původem z východního Slovenska. To je asi největší pravděpodobnost, když uslyšíte romštinu u nás. No. A nebo tu. Ještě úplně poslední otázku. Ty jsi zmínil vlastně, že ta sinština je vlastně jakoby tajný jazyk. Můžeš tomu říct ještě pár slov, protože já mám pocit, že jsem o sinštině četla v souvislosti s nějakými jako dalšími tajnými jazyky v Evropě, včetně nějakého jako jazyka světských, že jo, nějaké ty argoty, které s tím souvisí. Jako, můžeš to trošku rozvíst, tu větu, co jsi řekl? Ano, tak obecně teda platí, že tak, jak jsou ty různé jazykové ideologie mezi Romy o těch jazycích, tak taky existují různé, řekněme, různá míra ochrany té romštiny před tím většinovým obyvatelstvem. Jsou skupiny, kde když přijdete a řeknete, já se chci naučit romsky, tak budou šťastné, jo, tak ti lidé budou šťastní, rádi vás tu romštinu naučí. A jsou skupiny, kde si ji budou trošku hlídat, a jsou skupiny, kde vám se budou snažit zatajit i její vůbec existenci. A tam právě patří ti Sintové. Jo. Je to tajný jazyk, souvisí to částečně s genocidou, ke které došlo během druhé světové války. Byli zasaženi nejen Sintové, ale Sintové do velké míry, protože jich bylo hodně na území toho Německa také. Ale ta ideologie toho, že jde o tajný jazyk, je jistě starší. Už někdy koncem 19. století máme doklady o tom, že jeden Sinto nadával jinému, že nějakému prostě gádžovskému lingvistovi říká něco o svém jazyce. Že my máme tu sinštinu vlastně dosti málo popsanou, hlavně z těch starších dob, protože pro ty mluvčí je to prostředek přežití a je to něco, co by se kdokoliv mimo jejich sféry neměl o tom dozvědět. Nejenom tím se naučit tím mluvit, jo, tím jazykem, ale vlastně ideálně by ani neměl vědět, že takový jazyk existuje. Jo. Takže v tomhle smyslu je to tajný jazyk. No a je to sankcionováno například tak, že když se někdo rozhodne proto s nějakým lingvistou nebo antropologem spolupracovat, tak se může stát, že mu někdo třeba hodí kámen do okna. Jo. Takové konkrétní situace jsou popsány. Nebo bude vyhoštěn z té komunity. Jo. Je to něco, co prostě se nedělá, co je špatně. A dneska teda ten narrativ je takový, že to souvisí vlastně s ochranou té skupiny před tím vnějškem, hlavně po té zkušenosti holokaustu romského, romské genocidy. Takže, ale je to prostě něco, co i dneska v tom roce 2021 je živé, to, že je to stále něco svým způsobem tajného. Tak. Platí to pro sintštinu německých, rakouských, Sintů, pravděpodobně i nizozemských a belgických. Nevím, jaká je situace ve Francii, v Itálii je situace trošku jiná. Tam jsou různé skupiny sinské, pro některé je to tajný jazyk, pro jiné ne. Ale tom jádro sinské to skutečně má jako tajný jazyk. Je to tak. Podobně to platí třeba o finské romštině. Jo, to je taky tajná varieta.
No a jinak na Balkáně a v té centrální Evropě spíše ne, jo. Spíš prostě není problém se dostat k někomu, kdo by vám s tou romštinou pomohl, jako rodilému mluvčímu mám na mysli. Můžeme shodit mapu možná. Ano, určitě. A stejně prosím tě, mám ještě poslední otázku. Já vím, No, že říkám vždycky, že je poslední. já jsem rád. Ale teď už opravdu poslední. Jak je to vlastně ještě s těmi výpůjčkami směrem z romštiny do češtiny? Můžeš říct aspoň nějaký příklad? To si myslím, že je docela důležitá věc, kterou jsme měli zmínit. To je pravda, to je pravda. A hezky jsi to navázala, to souvisí s těmi tajnými jazyky, protože ten romský jazykový materiál byl využíván hlavně v argotech, to znamená v těch varietách, které se používaly nějakou skupinou, aby tomu nerozuměl ten vnějšek. Takhle se dostali do takzvané světské češtiny v našem kontextu, což byla čeština teda světských, nevím, asi není potřeba představovat, tam je těch romismů opravdu hodně. A některé postupně skrze světskou češtinu a argoty se dostaly do hovorové češtiny. Takže v hovorové češtině jsou to slova třeba jako čokl, kulový, etymologie kulový, to je z romského kul, neboli víkal. Jo? Takže a v té světské češtině kulový bylo, prostě byl víkal, jo? Tak se začalo používat. Čokl je z romského džukel, což znamená pes. Love, dneska se říká, že oběžně peníze, párno, pervitín v drogové subkomunitě, to je jako bílý prášek, jo. Párno, kálo. Kálo je nějaká jiná droga, teď nevím jaká, já se v těch drogách příliš neorientuju. To mi taky uniklo zatím. Některá ta slova, která zmiňuješ, znám, ale tohle jsem neznal. No, já jsem třeba říkal, je baštit a můj brácha už, nebo bašta, že něco bašta, dobrého, to není romismus, jo, ale můj bratr už, ten je o 2 roky mladší, říká chalka, jo, což obsahuje ten romský kořen cha, jíst. Takže ten počet těch romismů se zvyšuje, řekl bych. A postupně proniká teda do té hovorové češtiny a z nich časem i do spisovné. Ve spisovné češtině máme třeba romismus rom. No, to je samozřejmě romismus, že jo? A gádžo možná, no, možná bychom i to gádžo, nevím, jestli to No slovníky ale uvádějí. sám si to zmínil, že mně totiž taky připadá, že to množství romismu v češtině roste. Já mám taky ten pocit, tak zaprvé tu pokračující kontakt s romštinou, že jo? A ona má jistou prestiž v jistých jakoby varietách češtiny nějakých, které sebou nesou nějaký subverzivní element nebo něco takového, že jo? Slang mládeže a podobně. No a za druhé, oni zanikli už ty argoty. V podstatě, jak býval kriminální argot a tak dále, tak to už zaniklo a část té slovní zásoby se rozpustila v té obecné češtině, já mám pocit, jo. Tak to byl třeba osud toho čokla, že jo? Tak původně to bylo argotické slovo, kterému nikdo nerozuměl. No? Dneska všichni vědí, co je čokl, takže takhle postupně, no. Takhle bych si to vysvětloval. Viktore, prosím tě, já ti strašně moc děkuju za rozhovor. Já moc děkuji za pozvání a omlouvám se, jestli jsem trošku skákal tam a tam, ale já se takhle prostě vyjadřuju, no. Ne, vůbec ne. Já myslím, že to bylo skvělé. Opravdu moc děkuju. Mně to přišlo strašně zajímavé. Doufám, že i našim divákům to bude připadat zajímavé a uvidíme, třeba uděláme nějaké pokračování, protože pak mi přijde, že jsme i dost přetáhli, těch témat máme hodně. A tady mám i pár otázek, které jsem ani nestihla, takže třeba bude pokračování. Tak jo, tak děkuji moc za pozvání a měj se hezky a Ale měj se krásně, ahoj. ahoj.